iPhone 15 Pro pod 15 000. Sleduju denně nabídky na Bazoši a rozhodl jsem se, že nebudu pálit čas a udělám si na to automatizovaný scénář, protože můj aktuální 100 let starý iPhone X neboli 10 už dosloužil a bylo by dobré se poohlídnout po něčem novějším. Nicméně my si to zautomatizujeme, protože už mě nebaví neustále pročítat inzeráty a ukážeme si, jak si můžeme nechat nové inzeráty, jenom ty, které nás zajímají, posílat automatizovaně přímo do Slacku, nebo do e-mailu, nebo do tabulky, do Google Sheet, je to čistě na vás. Vy pokud máte zájem ne o všechny iPhony, ale dejme tomu jenom o iPhone 13 a ještě k tomu chcete speciální cenu, tak zkrátka dobře musíte najít vlastní řešení a nelze se spoléhat úplně na Bazoš. Takže to, jak ten scénář může vypadat, podíváme se v N8N, odstartujeme ten scénář pro tuto chvíli manuálně, ale můžeme mít potom i rozvrh, to znamená, pokud vás zajímá, dejme tomu hlídání každou hodinu, každých 5 minut nebo nějaký interval váš vlastní, tak si můžeme potom vyzkoušet i to hlídání intervalové. Každopádně teď pro ukázku já zvolím jenom manuální jednorázové spuštění toho scénáře. Ten druhý krok potom potřebujeme samotnou čtečku tady těch inzerátů. Naštěstí Bazoš má něco, čemu se říká RSS feed, je tak trochu tady zakopaný dole, ale když kliknete na ten odkaz dole RSS, tak vidíte, že můžeme si skopírovat přímo to URL, kde jsou veškeré informace v tom názvu, vždycky v tom titlu máme jak ten produkt, tak je tam i ta cena. S tím se budeme muset ještě chvíli poprat, protože v tom samotném, v té položce, v tom item neexistuje separátní node, separátní uzel, kde by byla jenom cena, takže na to se taky podíváme. Já si tady otevřu RSS, mám skopírovanou ve schránce adresu na RSS feed. Ten RSS feed jsme teď vložili a spustíme poprvé tu čtečku. Uvidíme, jak dlouho to zabere, protože před chvílí jsem to zkoušel a čekal jsem dobrých 15 minut. Je taky ale možné, že už má Bazoš nějaké pokročilejší filtrování a že se můžete setkat s tím, že pokud byste jej bombardovali dalšími a dalšími dotazy, tak zkrátka dobře je tam nějaký thresholding, dokáže vás zaříznout nějaký limiter, ale i to lze obejít, nicméně nedoporučuju to opravdu testovat na nějakých intenzivních stahováních a scrapováních. Lepší je jednou za hodinu, nevím přesně, jaké jsou limity, nikde jsem to nedohledal, ale pokud by to byl problém, tak samozřejmě lze do toho celého řetězce vložit dejme tomu nějaké proxy servery, ale já teď pro jednoduchost tohle to dělat nebudu. RSS feed máme stažený, vidíte tady v tabulce, že už jsou data. Já si to přepnu do JSONu, abych viděl, v JSONu je to pro mě lépe čitelné, takže vidím jednotlivé uzly a to, co jsme stáhli z Bazoše. Teď je potřeba z těch titlů neboli z těch názvů vyparsovat dvě věci. První věc je cena samotná, vidíte, že je to text a ten je ještě oddělený mezerami a vyparsovat jednotlivé názvy toho produktu. Jak to udělat? Na to si použijeme funkci set, respektive mám pocit, že teď už se to jmenuje edit fields. Tak. A nejprve si vezmeme, respektive převezmeme to, co budeme chtít dále přenášet v rámci scénáře, takže mě bude zajímat název, ten budu používat i dál. Bude mě zajímat link, protože na ten budeme odkazovat. A v neposlední řadě mě budou zajímat věci, jako je content snippet. A teď si vytvoříme dvě nové pole. Já potřebuju, jak jsem ukazoval před chvílí z toho kroku, potřebuji vyparsovat nejprve cenu. Ta cena tu lze lovit jako za dvojtečkou, všechno co je za dvojtečkou na konci a mělo by to splňovat regex, že to bude číslo, ideálně bez mezer a v podstatě to je všechno. Takže si ukážeme, já už ho tady mám vytvořený, ať se nezdržujeme. Tudíž to, co tady jenom vložím, tak použiju, vy se můžete podívat, já vám to za chvíli ukážu celé, jak to bude vypadat. Takže já si tady vložím nové pole, to se bude jmenovat cena.
bude to typ number a vidíte už, že je to správně vyparsováno tady z tohoto textu, je správně vyparsováno 12 500. To je z toho důvodu, abych v následujícím scénáři mohl porovnávat tu cenu, pokud mě zajímají, dejme tomu iPhone 15 pod 15 000, tak abych mohl pracovat s tou cenou jako s numerickou hodnotou. Já vám tady otevřu ještě pro jistotu, ať se podíváte na celý ten zápis. Jde o to, že nad tím názvem já jednoduše aplikuju regeps a kontroluju, jestli jsme za dvojtečkou, jestli je to číslo a potom z toho vytvořím ten samotný string. Tohle to si můžete potom skopírovat. Tak, další pole, které mě bude zajímat, tak je samotný typ, takže já si tady pomůžu, tady opět udělám typ. Tentokrát to necháme jako string a opět tady už mám předchystáno, ať se nezdržujeme, regeps, který vlastně dělá to též nebo podobnou věc jako předchozí. Ten se snaží z textu, z toho titlu vyparsovat ten samotný název toho produktu a vytváří z toho lowercase, takže vždy, abych potom mohl jednoduše porovnávat ty typy, tak vždy mi z toho vyleze, ať se děje, co se děje, i když tady mám iPhone 14 Pro správně napsaný, respektive Pro je třeba malé, ale iPhone je s tím camel case, tak vidíte, že potom ten výsledek mi ten skript tady převede na lowercase. Opět si můžete potom vykopírovat sami a to je vlastně všechno, co potřebuji, když to vyzkoušíme ten krok. Tak vidíte, že se mi vyparsovala celá ta řada těch iPhoneů, potažmo těch inzerátů a je tu správně hodnota ceny, je tu správně produkt a napříč veškerými těmi inzeráty se mi to parsuje správně. Vidíte, že pokud ten typ někde není rozeznaný, tak je to pravděpodobně nějaký nestandardně napsaný typ nebo něco podobného. V tomto případě mě to ani nevadí, protože já zháním 15. A když se podíváme na další nul, tak tady je třeba iPhone 15 Pro Max. Tady u toho je například špatně napsaný název. Nebudeme to komplikovat, nebudeme řešit ty překlepy a spolehneme se teď jenom na to, co tu máme. Například tady je 15 Pro Max správně identifikovaná, stejně tak 14 Pro. Takže tady s tím krokem já jsem spokojený. No a teď to, co nás čeká dál, tak už jsou relativně jednoduché kroky, protože ten další krok, který potřebujeme udělat, tak je ve skutečnosti ověřit na každém tom inzerátu, jestli je to iPhone 15 Pro a jestli je za určitou cenu, kterou jsme ochotní tolerovat. Takže v prvé řadě začneme tím typem, dáme si sem iPhone, hledáme iPhone 15 Pro, další podmínka bude cena, takže cenu chceme, řekněme, za 15 000, takže tady dáme 15 000, musí to být nižší nebo rovná, je to jedno, já dávám tady nižší, i když pro případ, že někdo dá rovných 15 000, tak můžeme dát, že je menší, nižší nebo stejná. Tak. A to je v podstatě všechno, podmínku máme, no a poslední věc, pošleme si to na Slack, aby jsme si nespamovali e-mail. Tady jenom vyhledáme send message, vybereme si kanál, kam to chceme poslat. Já tady mám připravený bazoš. Mohl bych poslat jako jednoduchou zprávu, ale je zajímavé to poslat jako blog, hned vám ukážu proč. Obohatíme si to, jinak tady je k tomu potom hezký manuál, jak si to sestavit, jak to vypadá. Každopádně já mám opět pro vás tady předpřipravený ten blog, takže já ho jenom vykopíruju, vložím, notification, potom použijeme samotný název toho inzerátu. Tak, no a teď jsme skončili, ověříme scénář, spustíme a podíváme se, jak to vypadá ve Slacku. Tak a vidíte, že přišla nová zpráva. Já mezi tím, co jsem vytvářel ten scénář a měl jsem 2 iPhony 15 pod 15, tak během těch 30 minut, co trvá to natáčení tady toho videa, tak se oba 2 iPhony prodali,